Ahoj všem, milé ženy. Já vás moc vítám u dnešního videa a dneska otevřeme téma, o kterém se moc nemluví, anebo se o něm mluví, ale úplně z jiného soudku, než jak budeme mluvit my dneska. A tohle téma mám pocit, že se moc nerozebírá a vnímáme ho spíš, jako kdyby to byla nějaká diagnóza, nebo jako kdyby to bylo nějaké tajemství, o čem se nemá mluvit, nebo jako by to bylo rozsudek. Takhle to je a jinak to nebude. Budeme mluvit o menopauze. A proč jsem si vybrala tohleto téma? Pojďte si teď společně udělat šálek kávy, čaje, já jsem si udělala svou oblíbenou maču a budeme si o tomhle strašáku, který už mi taky klepe na dveře, budeme si po něm popovídat. Možná jste v poslední době začali mít pocit, že se s vaším tělem něco děje. Jakoby se vám to tělo začalo měnit a vy najednou nevíte, co s tím. A dřív ty věci tak nějak plynule fungovaly a najednou vás se vytočí každá maličkost. Může to být třeba špatně položená kytka na okenním parapetu. Opravdu to jsou, já říkám, hovadiny. Někdy mě třeba i rozbrečí pitomá reklama. Uvidím reklamu, něco se mi tam vevnitř pospojuje a já brečím jak želva. Najednou ty nálady přicházejí nahoru dolů. Jeden den jsem veselá, druhý den jsem protivná sama sobě. Pak mám dny, kdy si potřebuju zalízt a chci být opravdu jenom sama se sebou. Možná se vám děje to, že hůř spíte. A prostě se cítíte jinak. A já vám chci hned na začátek říct jednu zásadní věc. A to si, prosím vás, vezměte k srdci. Menopauza není něco, co se vám děje, ale je to proces, s kterým potřebujeme spolupracovat, jinak to nebude fungovat. A my budeme opravdu vyčerpané, protivné, zapšklé báby. Já jsem si tady udělala pár poznámek, takže do nich občas juknu, takže mi to odpusťte, protože není v mých silách si všechno pamatovat a brzy si o tom budeme povídat, takže budete vědět i proč. My máme tendenci menopauzu vnímat tak, jako kdyby najednou z ničeho nic na nás vyskočila od někud ze skříně, zpoza rohu. A my potřebujeme najít takovou tu schopnost, aby jsme se jí mohli přizpůsobit. Aby ona nás neovládala, ale aby jsme se s ní naučili pracovat. A my jsme první generace žen, a to si troufám říct, že to tak opravdu je, která o tom začíná mluvit, začínáme to zkoumat, co se v tom našem těle děje, začínáme to pojmenovávat a odmítáme u toho jenom tiše trpět. A čekat, až to přijde, až přijde ten nával, až přijde to, že tady na kinu a podobně. Co to ta menopauza vlastně je? Pojďme si teď nejdřív technicky udělat pořádek v pojmech, aby jsme v tom neměli úplný hokej. Takže menopauza je vlastně jenom jeden jediný den v kalendáři. Možná jste to věděli a možná si teď říkáte, co to ta ženská plácá. Opravdu tomu tak je. A my jsme se naučili o tom mluvit, že ta menopauza je celé to období, teď plácnu, někdo to má od 45, někdo od 55 až do toho období, kdy mi přestanou ty návaly a přestanu krvácet. Takže to, co je předtím, před tou menopauzou, tomu se říká perimenopauza. A je to období právě, kdy mám ty návaly, kdy mám tyhle ty divné nálady, kdy se cítím tak nějak divně a kdy cítím, že se s tím tělem něco děje. A
A potom vlastně nedostanu menstruaci. A když nedostanu menstruaci, tak se to počítá a v momentě, kdy já nemám rok menstruaci, tak ten den od té mé poslední menstruace, za těch 365 dní, to je ta menopauza. A to, co je od toho dne, je postmenopauza. A já bych vám dneska chtěla trošičku povědět o tom, jak s tímhle obdobím pracovat, aby jsme ho prošli tak nějak ve větším klidu. Mám okolo sebe spoustu žen, které trápí menopauza, trápí je návaly, trápí je tuk na břiše, mají různé nálady, zapomínají, co chtěli, kam šli. Děje se to i mně, děje se nám to všem a myslím si, že okolo toho věku 50 let je to naprosto normální, ale pojďme se s tím naučit pracovat. A ne se za to úplně lynčovat, že ano, já teď spadám do téhleté skupinky a teď už jenom tady čekám na smrt. Tak to opravdu není. A já si dala do hlavy takovou věc. Kdo mě zná, tak to ví. Vím, že se moje tělo chystá na menopauzu. Vím to moc dobře, ale já mu to nechci dovolit. Já mu chci dát ještě nějaký čas toho, kdy bude fungovat tak, jak má, tak, jak jsem byla zvyklá. A chci tohleto období natáhnout. Tu perimenopauzu chci natáhnout. Ale ne s tím, že se v noci probudím a budu úplně mokrá, že se v noci nevyspím a že budu mít všechny ty příznaky toho přechodu. A to je to správné slovo. Přechod. Ono je to opravdu přechod z jedné fáze do druhé. Můžeme to nazvat jako obrácenou pubertou. Vzpomeňte si na sebe, když vám bylo 15, tak jak se nám najednou změnilo tělo, změnily se nám všechny proporce a teď tam přišly ty hormony, že se nám splašily a i v té hlavě, v tom mozku se nám to najednou přepsalo a začali jsme být jiné. Opravdu začali jsme jinak mluvit, jinak dělat spoustu jiných věcí. Teď si zrovna na nic nemůžu vzpomenout. A my teď, v tuhletu chvíli, to máme vlastně úplně to samé. Akorát, že je to obráceně. Je to, řekla bych, taková rekonstrukce našeho těla. Naše tělo se nějak sformovalo, nějak vypadá, tak to přišlo v té pubertě a pokračovalo to. A teď my se potřebujeme přestavět zase obráceně, kdy se vlastně vrátíme do toho období, kdy ty hormony nebyly tak produktivní. A můžou za to dva hlavní hormony, a je to náš estrogen a progesteron. Jsou to takový dva hajzlíci, který v tom těle dokážou udělat spoustu krásných věcí, ale v tomhletom období si s náma docela dobře pohrávají. Takže první je estrogen. Estrogen je hormon, který ovlivňuje naše vaječníky, proto když se začne ztrácet, tak naše vaječníky přestanou produkovat vajíčka a ovlivňuje náš mozek, naší náladu a naší paměť. Takže pokud mi začne klesat estrogen a já mu to fakt nechci ještě dovolit, tak to je přesně to místo, kdy já jdu do lednice a čučím tam, protože nevím, proto jsem tam šla. Nebo hůř, jdu dolů do sklepa pro něco a protože máme v prádelně pračku, logicky, a je to dole v suterénu, tak já si nepřinesu to ze sklepa, pro co jsem šla, ale já dám prádlo. To je přesně ta chvíle, kdy se to tam prostě poskládá trošku jinak, než bychom chtěli. A
vytváří taky náš serotonin a dopamin. Je to hormon štěstí a motivace, dá se říct. Takže my chceme udělat co nejvíc věcí a plánujeme různé výlety, akce a baví nás spousta věcí. To mě teď připomíná, moje babička měla období, kdy přestala tak nějak okolo sebe uklízet. A bylo jí to jedno. A kam co položila, tam to nechala, protože to bude potřebovat a přece to nebude hledat. A vím, že to moji mamku rozčilovalo v určité době. Teď mi přišla mamka do věku, kdy začala dělat to samé. A teď to rozčiluje mě. Obávám se, že to s věkem přijde i na mě. Ale chci se tomu opravdu běhnout, takže uvidíme a třeba si za 20 let povíme. Tak a ještě se vrátíme k tomu estrogenu. To je takový hajzlík, protože nám pomáhá udržovat svaly a klouby v nějaké fyzické formě a reguluje to, kam si naše tělo uloží tuk. No a kam myslíte, že ho uloží? Uloží nám ho do břicha. Do té oblasti, kde nám se to fakt nelíbí. No a pak je tady progesteron. A progesteron je takový dříč, který je někde v pozadí a jenom si tam tak jako ladí náš nervový systém. A ten nám pomáhá spát. A vyvažuje účinky toho estrogenu, protože, aby nám to nelítalo nahoru dolů, aby to bylo v nějaký rovnováze. A progesteron má vliv na to, jak dýcháme, jak nám bije srdce a jak zvládáme stresové situace. Proto když začne klesat, nebo v té pubertě, když naopak se začal zvedat, tak jsme měli ty výbuchy, nebo máme ty výbuchy vzteku. Mívám to. Přijdu, naštve mě pes nějakou hloupostí a já najednou z ničeho nic vybuchnu, ale během 2 minut jsem zase v pohodě. Je to naprosto normální a asi bychom se s tím měli opravdu smířit a měli bychom si to uvědomit, že se tyhle 2 hormony začnou ztrácet a to naše tělo funguje tak, že tyhle 2 hormony si tam dělají nějakou tu práci. A teď najednou pro ně ta práce není v tom těle. Protože najednou oni nejsou. A tomu tělu to začne chybět. A ono je hledá. A to je přesně ten moment, kdy přicházejí ty symptomy. Kdy přicházejí ty výbuchy vzteku, kdy máme ty divné nálady, kdy se nám nechce spát nebo se potíme a podobně. Takže náš nervový systém se v tu chvíli stává hodně citlivý a my se můžeme cítit unavené, někdy až přetažené. Opravdu nechceme nikoho vidět, mívám takové dny. Chceme spát, ale náš mozek běží a nedovolí nám usnout. A k tomu se opravdu začne přidávat to naše tělo a začneme si všímat toho tuku, který se nám ukládá okolo orgánů. A není to naše vina, že my bychom dělali něco špatně. Je to jenom proto, že se nám změnilo prostředí v těle. A změnilo se tak, že je vlastně takové jako zánětlivé, jako kdyby naše tělo šlo fakt do zánětu. Pak si ještě vysvětlíme, co tím myslím. A všimli jste si v poslední době, že když spíte nebo se ráno probouzíte, takže cítíte divnou bolest třeba v ramenu, v lokti, v bedrech, v kyčlích. A víte, proč to tak je?
protože přestal fungovat ten estrogen a to tělo volá potom, aby ten hormon se zase zpátky vrátil, aby se doplnil. A nesmíme zapomenout ani na naše břicho. Protože v menopauze klesá množství bakterií v našich střevech. Proto my jsme víc náchylnější různým nemocem a 95% našeho serotoninu vzniká ve střevu. Takže je to přímá úměra i s tím, jak se stravujeme a samozřejmě s tím naším hormonem. Tak, a co to tělo, jak na to začne reagovat? To naše tělo na to reaguje tak, že začne mít chuť na cukr. Určitě to znáte. Nevíte, co byste kde doslova sežrali. A je to takový začarovaný kruh. Když my tomu tělu dodáme ten cukr, tak ono ho chce víc a víc. Čím víc budu mít v těle cukru, tím víc zánětu mi v těle bude vznikat. Dává to smysl. A my, jako ženy, když začneme vnímat, že se s náma tohle děje a že nám třeba začíná růst bříško, tak ještě uděláme takovou jednu úžasnou věc. Přestaneme jíst a začneme víc cvičit. A to je to nejhorší, co můžete udělat. Takže milé dámy, od teďka, pokud cítíte, že vaše tělo už začínají ovládat tyhle ty dva hormony a začínají v těle klesat a dějou se s váma všechny ty věci, které jsem říkala, a pojďme na to obráceně. Pojďte to zkusit z té druhé strany. Protože my, když přestaneme jíst, tak naše tělo má málo, hlavně náš mozek má málo cukru, ale toho dobrého cukru. A přestáváme se hýbat, začínáme se víc hýbat, tím dostáváme naše tělo do stresu a tělo začíná produkovat kortizol. Najednou ten kortizol vyletí úplně šíleně nahoru. No a ten náš tuk tady na tom bříšku se nás drží ještě urputněji, protože co kdyby přišla nějaká pohroma a my jsme tam ten náš tuk potřebovali na nějaký horší časy. Tak a teď vám řeknu tajemství, co je pro vás teď v tuhle chvíli úplně nejvíc, aby jsme si to naše tělo udrželi, a to je silový trénink. Protože my máme tendenci jít si zaběhat nebo si dát nějaký kardio. Zapomeňte na to. Zapomeňte na tohleto. Čím víc tohle dodáte, tím víc budete mít kortizolu. Budeme si zaposilovat, ne proto, aby jsme vypadali jako kulturistky, to už se nám stejně nepovede, ale my vlastně dopřejeme našemu nervovému systému takový kouzlo a tím, že začneme posilovat a budovat si svaly, tak se nás začnou přepisovat v mozku naše mozkové dráhy a my to tělo vlastně oblbneme. My ho doslova oblbneme a vlastně nahradíme tomu mozku ty signály, které dostával od toho estrogenu a progesteronu, který nám teď začíná chybět. Není to krásný? Takže my naučíme to tělo, aby se chovalo pořád tak nějak stejně, my ho vlastně oblbneme. A když už budeme cvičit, tak k tomu potřebujeme i dobře jíst. A pokud jste nikdy necvičili a řeknete si, no jo, a to mám teď jako chodit do posilovny, ne, není potřeba chodit nikam do posilovny. Stačí, když si dáte 10 minut denně, 3krát týdně, úplně to stačí. A můžete cvičit s vlastní vahou.
najít si nějaká videa, kde opravdu se cvičí, kde se nezvedají žádné činky. Nechám to na vás, to si rozhodnete každá z vás. A cílem je totiž naučit pracovat ty nervy. A když vás to začne bavit, no tak jo, přidejte si. A pokud jste byli zvyklé běhat a najednou vám to běhání nefunguje, zkuste si jít na pás. Nebo si dejte jenom procházku. Opravdu jenom jít. Nepotřebujeme trénovat na maraton. A pokud si chcete rád kardio, pokud bez něj nemůžete žít, tak ano, ale dejte si ho jenom krátce a pak si dejte dlouhou pauzu a potom zase to kardio. Hlavně se přestaňte bát sacharidů. Takové ty dobré cukry nejsou špatné a my je potřebujeme. Potřebujeme cukry, potřebujeme bílkoviny. Bez toho se nepohneme. A nebojte se, že byste začali přibírat. Ne, to vaše tělo opravdu začne fungovat tak, jak má. My jíme, a já jsem toho taky zářný příklad, jíme všeobecně málo bílkovin. Vzpomeňte si třeba na dnešní jídlo. Kolikrát jste dneska, ať už to byla snídaně, oběd, večeře, cokoliv jste měli doteďka k jídlu, kolik jste tam měli bílkovin? Možná jste si dali kousek bábovky. Kolik to mělo bílkovin? Téměř žádnou. My opravdu potřebujeme jíst bílkoviny kvůli svalům, kvůli kostem, aby nám nezačaly řídnout a aby jsme měli lepší imunitu, aby nás neskolila kdejaká chřipečka, která kolem teď lítá. Snažte se jíst hodně zeleniny, ovoce, ideálně to, co v tom daném období roste. Není nutný kupovat si exotický ovoce, protože to naše tělo na to není zvyklý. A nezapomínejte ani na spánek. My potřebujeme hodně spát. A teď si řeknete, no jo, ale mně to nejde. Nevadí. Zkuste si doplnit hořčík, zkuste si doplnit kreatin, aby vaše tělo mohlo líp fungovat a v momentě, kdy se začnete líp stravovat, začnete se hýbat a dostane tělo všechny potřebné vitamíny, které má, tak začne i spát. A hlavně pak budete mít fakt úžasnou náladu. A hlavně v tom nezůstávejte sami, najděte si někoho, nějakého spojence, který s vámi do toho půjde. Já jsem si teď našla kamarádku, s kterou chodíme do posilovny a tak se hezky doplňujeme a dáváme si vědět, co jsme si dělali k obědu, k večeři. Dáváme si různý tipy, aby jsme nezapomínali právě na bílkoviny. A poslední věc, kterou bych vám k tomu chtěla říct, je, že tohle období není náš konec. Je to opravdu přechod mezi tím, co jsme byli, a tím, čím teprve budeme. Naše tělo potřebuje jenom nový jazyk, jak se s ním naučit mluvit. Potřebujeme kvalitní jídlo, hodně spánku a trochu jiný pohyb, než na jaký jsme byli doteďka zvyklí. Máte to ve svých rukou a já jsem moc ráda, že jste dokoukali tohle video až do konce. Možná to pro vás nebylo nic nového a možná, že ano. A já budu ráda, když mi dáte zpětnou vazbu. Mějte se krásně a pokud jste se ještě nepřihlásili k odběru, tak vás poprosím, abyste to udělali a případně dali like. Mějte se krásně a já se budu těšit zase u našeho společného povídání.